Vemo! Počkaj! Zuzi, ne znam, ne mam ništa, ne možem. Jak sam se postavila, tak asi začinala tak krnuti. Jak sam se rozpunila, vieš? To prešlo tak do toho úplne super pocitu. Áno! Počkaj! Poď na mne, o? Pustím ti širokú uhu. To není na mne, o? Máme veľkú telku. Na mne. Vysílaj živie. 360. Ešte kúsek. 360. Pekne na to. Upadaj. Ivano. Halkáš! Píče ven! Skoro upřeju. Tobě taky. Skoro. Thank you.
Lucko, rukavici použij. Ne nohy. Nebo? Nádhera. Pojď! No a přesně dá, protože se hraje. Dvě kepy hrajou! Zastav ho, Dudy, jo? Paráda, jo? Pojď si, pojď si, pojď si! Dobře, dobře! Do pěhnu si se skoruju, zakoučuju. O, Ivan. Spravíme tretí aut. Jeden aut. Jedna, dva, koupa je, no, koupa je. Jeden. Ale jsi pro pálku, jo, tak to odpál. Halo! Aca, bacha na to, jo, můžeš kousit dozadu, vypadá to na dobrý švih. Vypust dominátora, pojď!
Hej! Braňo, tvrdý balón! Dobře! Habo! Out! Nebo! Tak pojď, senior! Pojď ten svůj po lejně! Hej, to je on, to je on! Začíná hra na záhoty, ano? Tak jak na tréninku. Po Marie to daj.
a pojďte, jo, pojďme. Dudy, zdržu. Farkáš, míče ven. Farkáš. Tebo! Tebo, já tě přehodím. Pojď, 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 tady, pojď! Jo! Pojďme, zkusíme od dvojky, jo? Zkusíme to! Jdu po tobě, viď? Dvě, dvě, dvě! Dobrý! Další, někdo! Nebo se mi to zdá? Dudy, Dudy! Tady trojka, šlapem, hned jedna. Nic, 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 nic. Hop! Tady bacha, jo, tady. Krásný, nevadí. Samko, odpal na tebe předtím, jo? Teda, Herli! Dobrá pákařka, jo, pojďme! Reflex úhybu a zachování života. Thank you.
zase pomalej. Pojďme, hlavy nahoru, pojďme! Bauty, pojďme v klidu, Rudy, ho, pojďme! Vyť! Klidu, jo, v klidu! Mám, tady. Že ten balón jsem já. Lucho. Tak! Lucho, víš proč? Lucho, nohy. Tým. Škoda. Hop! Oh!
jistý, ne? Ten odpálí daleko, jo, v klidu. Dobrá práce. Ale je dobrá pálkařka, ale slečená. Já tam pálit nebudu. Dominika, čau. Ahoj, to je Dominika, pálí dobře. Hop!
pamatuju si, jo, koukal jsem po ní, takže si nepamatuju. Makáš! Brum, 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 to rýčí, to šlatítko, hýtěry, pora se vůka, žeru se kleza, díky státové, ty si vzduchávají, Nebo! Tam míči kde? Hodně vzadu. Za potem. Jeden dole. Yeah.
Velké kapel se učat nějaký, jestli tam je. Dudy! Dudy! Nemáš!
Thank you.
Žena nebo muž? Strike two. Out. Out. Jeden, 12 minut do konce, pojďme. Teď nám to ukáže. Pálo! Peťo. Tak bacha na domču, jo? Já půjdu doprava teďko. No tak ne. Ještě ne. To bylo přesně na doprava. To bylo nejvíc na pozor. Jo! Po na pálku! Pěutý! Matka, po na pálku! Po na pálku! Jde ono! Pojďme pály, hned pojďte na pálku někdo! Jdemo! Pome Trnava! Pojď Maca, to je ono, pojď, vypadáš dobře, pojď! Woo!
Nego! Výborná robota, Merlinko, výborná robota. Výborná, výborná! Prší do rakve mi štěrbinou zlatéká. Prší a na mým těle si červy pěkný. Pojďme, pojďme! Šolka. Nazdar, Falbo. Ale nemám. Musím mít velký balony. Velký balon, Mejne. Mejne, jeden velký. Mejne, jeden velký, prosím tě, Rika. Stopem čas, stopem čas. Teď už je stejně.
Už je počasem, takže není tam pekat. Je počasem? No, je mudro. Ano, to se jiné stíny za minutu. Vypukaj. Go! Yeah.